Dnes si přečteme knížku od prasátka Pepy Závodník Tom. Pepa, Tomík, tatínek a dědeček sledovali v televizi automobilové závody. Dnes je tak krásně, běžte si raději hrát ven, pobídla je babička. Co budeme dělat? zeptal se tatínek. Vrn, odpověděl Tomík. Tomík by si chtěl hrát s autíčky, pochopila Pepa. Tak mu jedno postavíme, navrhl dědeček. V kůlně našel starý kočárek. Šikovný dědeček upravil kočárek na šlapací auto. Jaké je tvé oblíbené číslo, Tomášku? Zeptal se tatínek. Odpověděl Tomík. Tatínek mu namaloval na kapotu velké číslo dvě. Přidali se Pejsek, Dany, Zebra, Zoje, Poník, Péťa. Podívejte na tomu v závodě, jak ukazovala Pepa. Kdo dřív třikrát objede zahradu, vyhrál, vykřikli kamarádi. Teď mávla Pepa černobílou vlajkou a odstartovala v závod. Na konci druhého kola se Tomík dostal do vedení, když mu upadlo jedno kolo. Jsem hlavní mechanik, zavolala Pepa. Opravím to. Než se Tomík vrátil do závodu, všichni mu ujeli. Povik přilákal z domova i babičku. Do toho Tomíku vykřikla. Teď zavískl Tomík a šlápl do pedálu. Jeď Tomíku, jeď, povzbuzovali Pepa, tatínek a dědeček. Tomášek brzy všechny předjel a prosvištěl cílovou páskou. Vítězem je Tom, vyhlásil dědeček. Skvělá práce, Tome, pochválila brášku Pepa. Jsi ten nejlepší automobilový závodník na světě. Přisvědčil Tomík. A také máš toho nejlepšího automechanika na světě, dodal tatínek. Ano, to jsem já, souhlasila Pepa a ukazovala na sebe pišně prstem. Haha, <hávává> smáli se všichni. A tohle je konec dnešního čtení.